Hladové zdi pařížských metrů. Pařížský činžák dýchá směsí starých parket a neklidného očekávání, které se nevejde do žádného půdorysu. Mezi byty Bergerových a Tissandierových nestojí jen cihly, ale neviditelná, napjatá vrstva soužití, něco mezi pravidlem a výbušninou. Každý plán na rozšíření prostoru ji jen víc napíná. Metr čtvereční se tu přestává chovat jako jednotka. Stává se nárokem. A ten má ostré hrany. V sále divadla Lucie Bílé se smích rodí rychle, téměř reflexivně. O to pomaleji pak doznívá otázka, která se mezi jednotlivými výbuchy lehkosti nenápadně usazuje, kolik lidskosti jsme ochotni vyměnit za pár metrů navíc. Režijní vedení Antonína Procházky staví inscenaci jako přesně seřízený mechanismus, kde každý dialog posouvá napětí o další zub. Scéna Renaty Števkové není jen bytovým interiérem, ale zhuštěným polem střetu, stolek, dveře, stěna i židle fungují jako hranice, které se dají překročit jen za cenu drobného násilí. Didier Caron píše komedii, která se tváří lehce, ale uvnitř nese velmi přesnou studii lidské nenasytnosti. Překlad Alexandra Jerie tu lehkost drží, aniž by ji zbavil ostří, jen ji občas nechá nečekaně zavadit. Dynamiku večera jednoznačně určuje Dana Morávková. Její Beruška není karikatura, ale přesně vystavěný pohyb mezi péčí a strategií. V jednom okamžiku působí téměř samozřejmě, v dalším už řídí situaci s klidem někoho, kdo přesně ví, kde je slabé místo druhých. Jan Čenský jako brouček vytváří tichý protipól, jeho ironický odstup není únikem, ale součástí systému. Právě v jejich souhře vzniká nejnepříjemnější moment celé inscenace, domácí intimita, která se bez varování mění v taktické partnerství. Sousedé, manželé Tissandierovi, přinášejí do tohoto uzavřeného prostoru jiný rytmus. Zuzana Slavíková, v alternaci s Vlastou Žehrovou, dává Ení pevnost, která se postupně obrušuje o drobné manipulace okolí. Daniel Rose jako Jean-Jacques stojí na opačném pólu, jeho klidné, téměř samozřejmé, nechci se stěhovat působí v logice expanze jako tichá provokace, která rozbíjí celý systém očekávání. Inscenace se tak posouvá od sousedské komedie k jemně nepříjemnému obrazu každodenního vlastnictví světa kolem sebe. Smích tu funguje jako filtr, propouští lehkost, ale zároveň na chvíli zakrývá to, co je pod ní, jak rychle se z potřeby stává nárok a z nároku tlak. Režie drží tempo přesně, bez výkyvů, ale nechává situacím prostor, aby v divákovi doznívaly o něco déle, než je příjemné. A právě v tom se komedie nenápadně láme, z francouzské konverzační lehkosti se stává zrcadlo, které neukazuje postavy, ale mechanismy. Zůstává v tom zvláštní dozvuk, ne o tom, kdo vyhrál sousedskou válku, ale o tom, jak snadno se vůbec taková válka stane myslitelnou. Inscenaci Ďábelský plán uvádí divadlo Lucie Bílé v Praze, Karlova 8. Představení trvá přibližně 120 minut včetně přestávky a je uváděno v českém jazyce. Komorní činoherní komedie stojí na herecké souhře a rytmu dialogu, který nese lehkost i jemné znepokojení současně.